Ale ten vrch toho těla mám dřevěný, to jako si řekněme upřímně. Moje sestra jednoznačně, ta nejenom, že má talent, ale ta to i miluje a věnuje se tomu a vyloženě aktivně, ráda tancuje všude. Já jsem byl vždycky ta dřeváka takovýho upjatej v obleku. Vím, že mě bavila vždycky ta promenáda, když byla ta pauza a museli jsme se jako věnovat tím dívkám. To mě bavilo asi nejvíc, no. Proto si nic nepamatuju. Já bych řekla 3 roky. Pravidelného tréninku od rána do večera, každý den. Já teda musím říct, že mám jeden úspěch, protože tancujem, teď je to vlastně víc než 2 měsíce už. A jednou v tangu, asi 4 kroky, mi říkala, teď jsi mě jako skoro vedl, Dalibore. Tak to je docela dobrý. No teďka si ty 4 pamatuju. Tak rok úspěch. No byla jsem nadšená. Já se přiznám, že jsem přišla domů a máma říká, že ty jsi dostala toho nejlepšího, jakýho jsi mohla dostat. To je tak hrozně fajn člověk. Jako neznala ho osobně, ale říkala, působí jako hrozně hodný, pozitivní člověk. A já to můžu jenom potvrdit. Fakt tak, jak působí na té obrazovce, tak je ve skutečnosti. A to opravdu nelže. Já jsem řekla ano. Pro mě je to tady vůbec být, je to prestiž pro tanečníka a je to to nejvíc, co my tanečníci vůbec si myslím tady můžeme jako dosáhnout, takže na to se opravdu neříká ne. No já jsem váhal samozřejmě asi do té doby, než jsem zavolal mu sestře a Aduš mi to jednoznačně nakázala. Bál jsem se strašně a přiznám se, to je důležitá věc tady teďko říct, já jsem opravdu nevěděl, do čeho jdu. Tohle mě nenapadlo ani nejmenší. A to, že mám za sebou nějakou podobnou soutěž z loňského roku pěveckou, to vůbec se s tím nedá srovnat. Želva. Jo, a jo, to je pravda, želva. Ale vy nevíte ten pravý význam, že? Naštěstí nevíte ten pravý význam. Želva. No a já? Já je želva, to mu říkám od začátku. A já? Ty? No. Erupce, že jo? Výbuch. Jo, takhle. Etny. Salva. Ten ohňostroj, to je takhle, všechno. Hrnečku vař. Já jsem dostal nejlepší tanečnici na světě, takže já jsem spokojený, absolutně. A já jsem spokojená taky moc. Dalibor je hrozně pracovitý a takový veselý člověk, takže se nám spolu, myslím, tancuje hezky. Moje sekirování. Ne, to vůbec bych si nedovolil v životě. No to jo, to je náročný, to jsou moje chyby všechno. Já slovo nesnášet ani nepoužívám v životě. No já myslím ten první, ne? Já taky, určitě. To je ten nejvíc, já myslím, že ten bude nejvíc. Pak už děje se vůle boží, že jo, ale Alice ví, do čeho jde, já trochu ne. Já ten přímý přenos znám vždycky, téměř, až na výjimky. Z pozice Marka Ebena, Terezy Kostkový, prostě moderátora. Takhle ne, no, uvidím, abych neselhal. Spoustu věcí, musím říct. Tak změnilo se hodně, protože jsem se stala mámou. Stala jsem se maminkou, mám rok a půl ročního syna. Takže se změnilo toho spousty. Ale jinak si myslím, že je tak jako všechno při starém. No možná to, že po běhu i po tanci, no po tréninku je člověk spocený, ale jinak asi ne. Hodí se mi možná to, že člověk pracuje s dechem, jo, že s tím dechem nějakým způsobem pracuju. Jestli to je výhoda, to nedokážu říct, ale společně o to myslím, nemá nic. Dokonce i David Svoboda říká, že ho strašně bolí nohy. A to je olympijský vítěz. No ukázalo se, že vlastně jo. Cída, vím, že máme cída. To je důležitý místo. Cída. Ojížděčka. Ojížděčka, potom je taky svinstvo jedno, to říkám já. Vesměs jsou to výrazy, které jsou pro učený kouskům, který mě nejdou. No. No, tak latina. U tebe latina. Ta latina je přece jenom jako rytmus a šmrnc energie.